Takže ahoj, já vás vítám u prvního dílu z mojí série World of Tanks. A vidíte, že už tady mám nějaké lepší tanky. To je proto, že se mi minulé video smazalo, takže jste neviděli, jak mám ty první tiery tanky, ale to je jedno. Tak, pustíme se do toho. Budu vám k tomu říkat nějaké rady, tipy a tak. A taky bych se chtěl omluvit za to, že nebyly tak dlouho videa. To bylo kvůli tomu, že se mi nějak podělal komp a musel jsme ho rozebrat a celý jako vyčistit. Takže tak, ale teď už by to mělo jít perfektně. Takže tak. A kdo by chtěl, tak moje jméno je 1 Megaton.cz. Vidíte tady? Ne, ještě ne. Vám to ukážu. Tak. Jedeme teda z POZu 35T. Tak. Jak pomalu nám to jede. Jo. Tak. Do toho! Oh. Nejeď. What the fuck? Co to bylo? Tak, trochu se to bylo na začátku bitvy seka, protože jsem dělal ten bandicam. Jestli dohledná ještě nevidíte. Tak. POZu 35T. Má to celkem slabý pancíř, ale nabíjí to rychle a je tak středně rychlý. Tak. Vysílačka nic moc. Určitě. Vidíte? Vidíte mě. Tady, vidíte, a když dáte CTRL, musíte to držet a dáte pravým, tady, a dáte stížnosti, které máte úravky, spam a tak, takže ho můžete zaspamovat, když bude pravdové a tak, takže to asi rada. Druhá rada je, že nikdy nejezděte takhle, přesto, že tolika životů, co mám teďka já, že vy jste pro mě snadný cíl. Tak, že jeďte tady do křoví, ale taky musíme nemáme šanci tady. Ale zase maskování, vidíte? Není nevidět, skoro, až na ten pás. Tak. Tak kde jste? No, střílí. Jo, dobré zaměřování. Mám cíl. Už jen vidíte? nepřátelské vozidlo zničeno. Oh shit, tak to o něm. No, skoro. A teď vyjeď, no, vyjeď. Pojď, kam, pojď. 3-6, já si nebudu vydělat. Ale tak nevadí. Já bych rád. Na tom díle plánuju dělat speciál s mojím kámošem, takže se máte na se těšit. Teď jsem musela na mužce. Ještě žiju. Týmské mají celkem dobré zaměřování, když jsou tak Cíl zaměřen. Co z vás jsme oškrábli? Teď
je po mně. Tahle prošla přímo skrz. Trefa do černého. Ještě jeden takový zásah a je po nich. Nepřátelský tank zneškodněn. Hurá! Tady končíme. Všichni ven. Tak. Tak, dělaj. Co bych vám ještě řekl? Asi už nic. Tak, teď pojedeme, co jsem měl, maximálně bylo předné, to asi ne. D1. Tady mám naplně vytuněného až na to, což je zbytečné asi. Tady to. Ale no, kdy si to můžete stopnout a kouknout se, co tam mám. Jo, kde to bylo? Můžete se i kouknout tady, co mám, si to můžete nastavit. Tak pomalu, abyste měli čas si to zastavit a kouknout se, co tam mám. Jo, tady to jsem chtěl vyzkoumat, takže si vyzkoumám tohle. Teda koupím si tohle. Tak to ještě. Ale to chci rozhodně. Tak a to už je asi cruiser, no Valentine rozhodně nepůjdu. Že opravdu může se spolehnout, že ne. Tak, kolik máme míst ještě? Jedno. Tak. Je to divný tank, ale teď se nebudeme zabývat tímhle. Tak. A zítra bude video i z Minecraftu. Takže se máte na co těšit. Tak. Jeď. Tak co? Ach jo, to si asi počkáme trochu. To bude, jo už je. Asi, malenovka zase. A jestli byste chtěli, tak vyhlašuju takovou mini soutěž. Kdo napíše komentář jakýkoliv první, tak ho nebo řeknu jeho jméno a pozdravím ho v příštím díle a může si se mnou zahrát v chatu offline. Teda off-screen. Takže tak. Oh shit! Co to bylo? Viděl jste to taky? Co to bylo? Ty vole. Nebo to byla chyba v mojich texturách. Co to dopadlo? Shit. Ale už je tam. D1. Podobá se to spíš traktoru než tanku. Má to i zvuk jak traktor. A tam vždy B1 a rovnou 44 můžeme takhle. Jsou tam mají dobrý pancíř. Samozřejmě nemá taky dobrý pancíř, je pomalý, nabíjí o trochu déle, ale má dobrý pancíř. Tady, dole, tady, dole. A naběží. Takže mám to. A to asi už poslední bitva.
jenom tady se musíte trefit, nebo sem, což je obtížné, ale když se trefujete sem, což mu jen ubere. A taky je nevýhodné střílet tady do tohohle. Vidíte? Tohohle. To je pancíř tak trochu, jsem to už viděl na v jedné bitvě, jsem střílel, takže je výhodnější je střílet sem, nebo sem. A nebo ještě tady. To se zapálí a tak, 3, 6, tak dá se už prohrát. To je 18, asi tady to je. Ne, natáčíme i na takový. Tak, video 13. Jo, zase, když máš mnoho tvrdení na vlastnici, tak máte tady tohleto, připojit do ovláda. A když zaměříte na nepřátele, musí být červený takový, zaměř a požaduju palbu třeba. Čekám rozkaz k palbě. Tahle prošla přímo skrz. Tam zmizeli. Máme poškozený pás. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Třeba za mnou, nebo zpět, pomož mi. A tak no. A teď něco. Opravili jsme pás. Jeďme dál. Což jim co bylo takové. Jeden z našich pásů je poškozen. Já si nevěřím. Ošit, jo. Vidíte? Oni jenom Vypadá to, že jedna šla přímo skrz. Trefa do černého. ten prostě Dostali to. kilometrem. Padáme odsud, tenhle tank to koupil. Tak, už 13,5 minut nahráváme. Tak, já bych se už rozloučil s váma. Děkuji, že jste se na toto video koukli a nezapomeňte dát like, po případě odběr a já se s vámi budu těšit u dalšího videa, takže čus.